den v Brně ve Starém Lískovci a dneska s námi tankuje Karel Price! Plnou nádrž zdarma. Tankuje lidi jemu a teď tankuje on mě. Máte prázdnou, doufám. Díky za natankování. Třetí den za náma v Brně. Byli jsme tady dneska i s Rádiem Krokodýl, i s Karlem Loprajzem. Bylo to báječný. Vydržte s náma. Přijďte po plnou nádrž zdarma.